Byli jsme si tak blízko. Náš dech se spojil, bylo to krásnější než polibek, který nepřišel. A od té doby vždy bylo to krásnější než polibek, který nepřišel. Ahoj, tady je Ražníš a já vás srdečně zdravím u Láskovin na rok 2018-2019 a Láskoviny jsem se rozhodl udělat velmi intuitivně na počátku léta. Říkal jsem si, bude to takové pěkné poděkování za 2 miliony shlédnutí tohoto YouTube kanálu. Bude to poděkování za to, že se blížíme hranici 5000 odběratelů, za vaši trvalou podporu, že to je i vlastně díky mým patronům za to, že stále podporují tento YouTube kanál. No a Láskoviny otevřu kartami jak nahoře, tak dole. A já je teď budu chvilinku míchat, abychom se vlastně podívali na to, co je pro všechna znamení inekválního siderického zvěrokruhu stejné v tomto případě. Tady nezapomínejte, že pokud nevíte nebo nejste si jisti, jaké znamení jste v tomto zvěrokruhu, tak v popisku videa naleznete odkaz, který vás přesměřuje na stránku, kde si můžete zadat své iniciále a nechat si vypočítat ten zvěrokruh a tam už to uvidíte. Nebo se můžete orientovat podle vloženého snipu, které bude následovat nebo bude předcházet, záleží na to, kam to vložím. No a potom se už můžete podívat na ty své láskoviny. A pozor, podívejte se na ně podle svého slunečního znamení, tedy kde vám stojí slunce. A pro doplnění si můžete pustit ještě ty láskoviny podle svého měsíčního znamení, tedy kde vám stojí ve inekválním siderickém zvěrokruhu měsíc. Tak, to je čistě prakticky. Nezapomínejte, že si můžete objednávat také videovýklady na mých webových stránkách rajnishpranapati.net. Zase všechny odkazy v popisku videa. Chodilo mi zmínit, že je tu speciální výklad Portrét životního partnera, který tematicky ladí s láskovinami, takže pokud chcete zapracovat na svém vyzařování, na tom, co si přitahujete nevědomě, tak zvolte pro sebe ten výklad. A nezapomínejte, jsem tady také pro vás ve Skype poradně, a to každou středu, nebo ve Skype pohotovosti v úterý, ve čtvrtek a v pátek. No, tak to je, co se té praktické stránky týče. No a já už tady budu míchat, abychom se něco dozvěděli, co je pro všechny společné, pro všechna ta znamení. Jste zvědaví? Tak jo. Vypadla mi tady karta Božský záměr. Princip nahoře je inspirace, princip dole je božská inspirace, syntéza je uzdravení a to uzdravení vede k realizaci toho božského záměru. No, mě tato karta říká, že láskoviny jako takové pro tento nadcházející rok, a vždycky to tak tvořím v létě, takže od léta do léta cirka, tak to berte pro sebe jako inspiraci, ne jako dogma, ne jako něco, co se musí nutně stát. Neberte to vyloženě na jednoho konkrétního člověka, i když samozřejmě, pokud máte životního partnera, tak si můžete podle toho trošičku ten svůj vztah pročistit. Ale protože tady máme to uzdravení jako syntézu a na té kartě máme vícero rybeček, tak vnímejte ty láskoviny ve vztahu ke svému okolí celkově. Nejenom ke svému partnerovi, nejenom ke svému manželovi, ale také k potenciálním partnerům, k platonickým láskám, ke kamarádům, k přátelům, k rodičům. Zkuste si pročistit vlastně ty jednotlivé nitky ke všem těm lidem, jako jsou tady všechny tyhle ty rybičky. A pak mi chodí, pokud máte nějaké konkrétní komplikované vztahy, ku příkladu se svojí maminkou, tak mrkněte na ty láskoviny podle data narození dané osoby.
podle data narození třeba té maminky. Ne proto, abyste se něco na tu osobu dozvěděli, ale abyste vy zjistili, co k té osobě máte dočistit nebo dovyřešit. Když to tak vezmeme kolem a kolem, můžete si pořešit v celku dost svých vztahů, když si projdete ty láskoviny. A já vždycky mám na mysli to, že je dobré si sepsat pro všechny data narození těch osob, které mám rád, a pak skutečně ty láskoviny projít a podívat se do těch míst, aby se mi rozšířil ten úhel pohledu na to, co s nimi řeším, a aby tam mohlo dojít k tomu uzdravení. A jak vidíte, je to o inspiraci, je to o božské inspiraci, kterou máte začít tak nějak praktikovat v tom svém životě, tak to, řekněme, neuspěchejte, dejte tomu čas. Berte to tak, že když to vyslechnete, nemusíte nutně hned vidět to samé, co já v těch kartách ve svém životě, ale pozorujte v těch nadcházejících měsících, jak se to tam zobrazuje, jak se to tam tvoří. Aby ta karta, nebo aby ty výklady nebyly na první dobrou, aby nebyly prvoplánové, aby to byly výklady, které uzdravují v čase. A možná bude fajn, když se na ty láskoviny podíváte třeba ještě jednou za půl roku a zjistíte třeba, neříkám, že určitě, ale ta možnost tam je, že jste něco předtím neslyšeli, že jste předtím něco nechtěli slyšet. A ono se vám to pospojuje a dojde k tomu uzdravení v tom pravém slova smyslu. Tak si užijte svůj výklad. Milí býci, já vás srdečně zdravím u vašeho výkladu. A podíváme se tady na to. Co vám chtějí říct kartičky. No, musím říct, že z toho prvního rozkladu jsem trošičku jako v rozpacích ve smyslu, že jako kdyby se tady nedařilo něco utvořit, jako kdybyste tvořili energii takového repelentu trošku, ale uvidíme, třeba se mi to jenom zdá. No, vy sami o sobě představujete jako čirou lásku, naplněnost. A vy sami o sobě, musím říct, jste vyladění na 100%, co se týká lásky. A teď to ještě neznamená, že tam někdo musí být, nebo že tam někdo přijde. To je jako vaše osobní naladění a vaše osobní preference. A je to dost silné. Ten druhý tady je v pozici jako volnosti, plynutí, vnitřního vědění, silné intuice, ale když se podíváte na tvar té velekněžky, ona jako v podstatě, kdyby měla tvar toho kalichu. Vidíte? Takže je to jako kdyby úplně jiný svět, mi chodí říct, tím, že ten kalich je obrácený na druhou stranu. A nicméně mi přijde, že tu stejné přitahuje stejné, jako kdyby
energie na pozadí byla totožná. Přičemž vnější formy se mohou ale totálně měnit. Ty vnější formy mohou být velmi odlišné. Ta velekněžka, když se na ní podíváte, zjevem opravdu výrazná. Má červené oči, má špičatou bradu, na čele má hvězdu, má rozhárané vlasy. Stojí si za tím, co dělá a přináší to zisky. A mně přijde, že ten druhý je v pozici takového velmi zvláštního nadpřirozeného tvora, který je pro vás úplně z jiného vesmíru, nicméně vy dokážete cítit tu lásku jako na pozadí. Čím toho druhého voláte, je jako připuštění toho, jak ty věci máte. No tak já prostě toužím po vztahu, tak to mám. Jako mám chuť být s někým ve vztahu, nebo mám naplněný vztah. Může to být i potvrzující pocit pro toho druhého. Zdá se, že vy sami jako nechcete popírat lásku, kterou cítíte, a ani svůj záměr. A ten druhý vás volá velmi silně svojí pracovitostí, jako vy obdivujete jeho pracovitost. A ten druhý prostě, protože miluje to, co dělá, tak to vás úplně fascinuje jako k neuvěření. Jako tohleto jsem ještě třeba u jiných znamení tak silně jako neviděl, že by byl ten druhý tak jako zaujatý tím, co ten druhý dělá. Jako vy tam máte silný obdiv k práci a máte tam velkou úctu k práci druhých lidí. Jo? Takže vlastně, i kdyby to bylo, že to je striptér jako u tyče, tak budete obdivovat toho člověka. Vy ho budete obdivovat, když to bude, já nevím, malíř obrazu, vy ho budete obdivovat, když to bude, je tam velký obdiv a úcta k jeho práci, vás to nesmírně jako přitahuje. A když se podíváme, co přinášíte do toho vztahu, tak je to taková jako hlasnost, taková jako energie sebeprosazení, jako navzdory všem, navzdory nepříznivým podmínkám. To vy přinášíte do toho vztahu, že jako se dá prostě dosáhnout určitých věcí navzdory všem pochybnostem, druhým lidem, konkurenci, a to jako přinášíte do toho vztahu. A ten druhý zase přináší takovou odvahu udělat riskantní kroky, změny, přesuny. Chodí mi, že vlastně s tím druhým jste schopni obletět svět. Jo. Když se podíváme, čím ho odháníte, tak je to naladěním se jako na společnost, na zábavu, na toho asi zřejmě moc neužije. A nebo je to druh zábavy, který je jenom jako pro vás, jako vaši přátelé, váš svět, vaši známí, do toho druhého odhání. A ten druhý vás pro změnu odhání a ne tou pracovitostí, jako takovým šušňáním peněz pro sebe, jakože že si ty peníze šušňá pod svůj polštář. To neznamená, že by se s nima, že by se s vámi nepodělil o něj, ale takový skrblení trošku mi tam přijde, jo? Vy obdivujete to, co dělá, ale úplně nechápete, jako, jak s těma penězma nakládá, a to se vám vlastně moc nelíbí. Že kdyby měl ještě nějaký vyšší záměr s tím, jak ty peníze použije, tak možná, ale tím, že si je šušňá pod polštář, tak to vás teda moc nerajcuje. Vám nesejde konec konců na tom, co dělá, nebo jakou profesi vykonává, vám na tom nesejde. Vás vlastně jakoby tahne ta vášeň jeho pro tu věc. A když se podívám, na čem nesejde tomu druhému, tak mu nesejde jako na tom, že je někdo chudej. A to je to, co vám vadí. Vám vadí to, že vlastně tam chybí takovýto sociální cítění, jakože to není zrovna typ člověka, který, kdyby se před jeho restaurací objevil žebrák s holí s miskou, že by mu nalil trochu polívky, co mu zbylo v hrnci, nebo on to radši chrstne do nějakého odpadu. Jo, až takhle to tady je jako vykreslený. A vás tohle prostě irituje. Ale jemu na tom nesejde.
Jo, on, jemu přijde, že prostě svojí poctivou prací si vydělal peníze a může si s nima dělat, co chce. No a když se podíváme ve výslednou energii vaši, tak je tady ale produchovnění tohodle z toho, co vám vlastně vadí. Spojením vaším s ním tu dochází k produchovnění těch materiálních statků. Dokonce tady může vzniknout i spolupráce, jakože můžete na něčem spolupracovat. A tím, že se vaše energie spojí, tím se tohleto jako vyzmizíkuje, jako kdyby se to rozpustilo. Hodně dobrý pro pracovní vztahy, ku příkladu. V srdci výkladu máte kagášek, tady máte vystřelovat světlice míru. Sdílej své nadšení, dávej lásku druhým, víc si hraj, děkuj za dobro a předávej ho dál. A hlavně dívej se sám sebe jako na výherce, což vy tam vnášíte, tak super. Jaké dveře se ti otevírají? Vyrovnej se s nároky tvého nadání, sám sebe dej nyní na druhé místo. To znamená, pro vás se tady také otevírá v tom vztahu něco nového. A pokud jste sami a někdo vstoupí do vašeho života, zřejmě se vám tím otevře tisíc a jedny dveře. Jako spoustu příležitostí, spoustu ale nároků na vás, takže to může být zkraje trošku jako nátlakové, jakože růstové. A pokud jste spolu už ve vztahu dlouho, tak pak mi přijde, že tady může přijít ještě nějaká spolupráce s někým dalším. Dobrá rada nad zlato je něco, co byste měli hledat. Jako pídit se po dobrých radách, které jsou nad zlato. Měli byste praktikovat víc něhy a skutečně vidíte, ten je tady všude přítomný. Schopnosti, to, co umím, co dokážu, co umí ten druhý, co dokážu. A vzpomínka. A máte se ještě na něco vzpomenout. Na něco, co jste zatlačili stranou. A bude se to týkat té něhy a té lásky. A možná, že se tu někdo z vás trošku děsí, že by měl jít trošičku víc do té něžné energie. Možná, že ten druhý vlastně bude takový neobroušený diamant, že vy vedle něj budete jako králíček azurit. S někým zápasíš, ale ten druhý to není. To je to, jakože vy nejste ten králíček Duracell. Vy jste králíček Azurit, přátelé. Takže nezápaste, uvolněte se do něžnosti a tím si získáte toho druhého. Mějte se krásně. Ahoj všichni. Rád bych chtěl poděkovat všem svým trvalým patronům, kteří mě podporují. A s jejich pomocí mohu tvořit nás ten YouTube kanál s lehkostí a jsem za tu podporu velmi vděčný. Takže milí patroni, děkuju vám pěkně.